Dobrý den, rád bych vás přivítal u takového pokračování mého předchozího videa, kde jsme natáčeli nějaké souvislosti o bezpečnosti a tam jsem mluvil o bezpečnostních vestách. Takže teď bych vám rád představil nějaký takový průřez nabídkou, a teď to nedělám komerčně, že bych nějaký průřez naší nabídkou, ale takový jako obecní typy zástupce, co můžeme v něčem, co si navlékneme na tělo, ne helmu, ale něco na tělo, bezpečnostní vesty nebo nějaký chrániče, páteřáky a tak, co můžeme vlastně na trhu najít. Vždycky vám k tomu něco řeknu, na co si dávat pozor a vyzkoušíme to tady na naší kolegyní figurance. Tohle je takzvaný páteřák. Jo. Pozor na jednu věc. Pro ježdění na koni je nějaká bezpečnostní norma a páteřák jako takovej má normu 1621. 1621 není norma na ježdění na koni. To znamená, pokud máte na sobě páteřák, tak ve smyslu bezpečnostního předpisu je to něco velmi podobné, jako kdybyste na sobě neměli nic. Výhoda páteřáku je to příjemný na tělo, je to poměrně tenký vepředu, zesílený na zádech, ale je to takový celý elastický, příjemný. Jestli to zcela minimálně omezuje, rozhodně je to lepší, než jezdit bez ničeho. Ale tu souvislost, která potom je přímo na bezpečnostní normu na koně, tak tuto nemá šanci splnit, a to z toho důvodu, že certifikovaná vesta, tam je nějaká norma 1358, tak ta má předepsaný ochrany i výrazně ze strany a ze předu. A ty ochrany, když řeknu úplně přibližně, podle toho, co jsem jako si povídal s těmi lidmi, co tu normu dělají, tak ta souvislost je taková, že je to pro pády, které odpovídají stavu jízda na koni. Jízda na koni znamená 1,60 m, 1,80 m člověk sedí, z té vejšky ten jezdec spadne v pádové rychlosti přibližně okolo i 50 km/h i na relativně ostrý předměty, což znamená, ta úroveň ochrany, kterou chrání ta bezpečnostní norma, co je na koně, je opravdu vysoká, a ve chvíli, kdy máme takhle vysokou nutnost ochrany, tak se to v podstatě vylučuje s něčím, co je na tělo úplně příjemný a měkonký. To znamená, páteřák je něco, co na těle je příjemný, nějakou míru bezpečnosti to dá, zejména zezadu. Zezadu je páteř chráněna poměrně slušně, nicméně zepředu je to všechno takový jako měkký, a v podstatě, když si představím, že stojím za koněm a ten kůň mě kopne, tak ta vesta nebo ten páteřák tento vlastně neochrání. A to je obrovský rozdíl mezi bezpečnostním vestou a páteřákem. Páteřák z tohohle z toho důvodu nemá certifikaci na bezpečnostní normu. Páteřák z tohohle z toho důvodu není považovaný za bezpečnostní pomůcku na ježdění na koni. A páteřák z tohohle z toho důvodu i z hlediska nějaké souvislosti legislativy České jezdecké federace ve smyslu používání pro dětské kategorie pro jízdu na koni, dětský a juniorský, tak páteřák není dostatečná ochrana a není oficiální ochrana. To byl páteřák, je to na tělo příjemný, dá se v tom jezdit, není v tom horko, je to lepší než nic, ale úroveň ochrany bezpečnostní vesty, tak jak je předepsaná, to nemá. Tak, teď zkusíme další vestu. Tady se dostáváme do takové poměrně zajímavé situace. Jsou to vesty, které jsou na trhu, poznáte je tadyhle podle toho charakteristického loga. A zkusíme to na jezdce obléknout. Tady nastává jako velmi zvláštní situace u týnesí vesty. Tanesa helma, nebo Tanesa vesta, pardon. Tanesa vesta už má, když se takhle podíváme semhle, už má napsanou certifikaci na sobě. Ta už je podle normy EN 1358, což je norma, bezpečnostní norma pro jezdění na koni. Ale pozor, ta norma má stupně. Stupeň 1, 2 a 3. Tanesa bezpečnostní vesta je ve stupni 1. A když se podíváte do té certifikační normy, tak zjistíte, že stupeň 1 není určen pro skákání na koni, protože dává pouze základní bezpečnostní úroveň pro jízdu na koni. Což znamená, že tahle vesta je sice certifikovaná, ale v případě, že to používáte třeba na parkour, na skákání, na všestrannost, tak její certifikační úroveň není dostatečná, a v případě toho použití pro parkouru, do parkouru, je to opět, jako by ji na sobě neměla. To znamená, není tam splněná bezpečnostní úroveň. V týnesí vestě, když pojedete jezdit normálně ven, pojedete na procházku, na jízdánu a spadnete, je to v pořádku. V případě, že to použijete pro skákání, nebyla použitá bezpečnostní
pomůcka. Tak pozor na tohle. Je jich spousta na trhu, spousta lidí v těch vestách jezdí, závodí, skáče, ale není to dostatečné. Level 1 není určený pro skákání. Musíte mít úroveň 2 nebo 3 a úroveň 2 nebo 3 potom budou mít tady ty další vesty, které vám ukážu. Jenom zdůrazňuji jednu věc. Dáme tu vestu teďko a ukážeme, proč ta vesta je populární a ono zároveň to v sobě totiž znamená, proč to nevyhovuje. Když se podíváme na celková pohyblivost té vesty a v podstatě tenkost a měkkost té vesty a porovnáme to třeba tadyhle s touhle vestou, která potom přijde nakonec, tak vidíme, že ta vesta je mnohem tlustější, ta správná, a je ve skutečnosti mnohem tvrdší. A je to kvůli tomu, že ta úroveň 3 má výrazně vyšší úroveň bezpečnosti a to je právě to, co je používané pro skákání. A úroveň 1 je tenčí, příjemnější. Ty a úroveň 1, to jsou helmy, to jsou vesty pro dostihy. U dostihu je důležitý, aby to bylo hlavně lehký a ta úroveň bezpečnosti tam je až v druhé řadě. To znamená 1358 level 1 je v podstatě dostihová vesta a ne parkourová vesta. Dáme na ramínko. Máme za sebou. Teďko zkusíme další věc. Už se dostáváme do vest, které jsou podle certifikační normy a ty můžou mít různý úrovně. Není to snad ani úroveň bezpečnosti, je to úroveň komfortu. Stupeň 3 certifikační normy 1358 získáte úplně v pohodě v takovýchhle nějakých vestách. Důležitý je, když ty vesty jsou udělané také z menší dílku, tak jsou prostě pohyblivější. Jakmile to je dělané z jedné velké plochy, tak je to buď tvrdý, anebo to musí být z nějakého termoaktivního materiálu. Ty pak dovedou být taky ohybný, oni se ohřejou a fungují, ty tady sebou zrovna nemám. Ale vlastně to, aby to bylo bezpečný a zároveň rozumně příjemný pro jezdce, tak preferuju jednoznačně certifikační úroveň a k tomu vesty dělám takovýhle nějakých menších dílků, které jsou potom příjemný, jsou ohebný a toho jezdce to poměrně málo omezuje. Jak jdeme postupně těma vestama? Začali jsme tím páteřákem přes tu nízkou certifikací až po vyšší certifikaci. Vždycky se nám trochu snižuje pohybový komfort, což je negativní, ale výrazně se zvyšuje bezpečnostní úroveň. Tak pozor na tohle, neslučovat to, že to, co je pohodlný, je i dostatečně bezpečný. Ve většině případů to tak není. Teď máme na sobě vestu, která je už plnohodnotně bezpečná, pohybově a komfortově ve smyslu teplo, rozumná a příjemná. Tuhle vestu můžeme sundat. Ukážu potom ještě další věc, jenom aby byla nějaká základní orientace v tom, co je důležitý, na co se koukat. Součástí toho certifikačního předpisu je, že na těch vestách zvenku musí být vždycky viditelná certifikační informace. To znamená, jestliže tam máme beta, level 2, level 3, 1358 norma zvenku a pokud 1358 tak napsaný je level, tak je to vždycky viditelně, že to je správně. Další vestu, kterou bych chtěl trošku představit, je takováhle vesta. To už je vlastně nejvyšší úroveň bezpečnostní vesty ve smyslu plná bezpečnost a zároveň maximalizovaný komfort. To znamená, existují i vesty ve stupni 3, které jsou ohebné, které jsou pružící, celý ty boky jsou pružící a ještě navíc to má v sobě perforace, takže ta vesta je i prodyšná. Takovouhle vestu, když si na sebe vezme jezdec, tak samozřejmě oproti ježdění bez vesty je to vždycky komfort trochu dolů, ale výrazně míň omezuje pohyblivost než nějaký ostatní modely a přitom je absolutně nejvyšší stupeň bezpečnosti. Tohle třeba je vesta, kterou používám pro své děti. Moje absolutní volba. Dá se v tom bejt, trošku omezuje komfort, ale absolutně to stojí za to, protože je tam vysoká míra bezpečnosti. Takže i ve vysoké bezpečnostní úrovni můžeme najít něco, co člověku není nepříjemné. Taková možnost existuje. A poslední vestu, kterou bych vám chtěl předvést, tak to je v poslední době poměrně nová věc, velmi získávající na popularitě, takzvaná airbagová vesta.
U airbagové vesty pozor na zase nějakou legislativní souvislost. Airbagová vesta nemá v tuhle chvíli evropsky oficiální certifikaci, to znamená, je to pouze doplněk. S použitím airbagové vesty jste na tom velmi podobně, jako v případě, když jsme říkali tady na začátku toho páteřáku. Je to dobrá věc, ale ve smyslu toho projízdu na koni je to ekvivalentní k tomu, jako kdybyste nic neměli, de jure. A aby airbagová vesta mohla být použitá oficiálně jako bezpečnostní věc pro jízdu na koni, tak musí být použitá v kombinaci se základní certifikovanou bezpečnostní vestou. To znamená, to je třeba často vidět ve všestrannosti, že mají na sobě jezdci bezpečnostní vestu a na to mají ještě airbagovou vestu jako samostatnou. Pak je to funkční a ten základ legislativní bezpečnosti je v té bezpečnostní vestě jako takový a airbagová vesta k tomu je jenom doplně. Pro zajímavost, jak airbagová vesta funguje, je to příjemná pružící vesta, naprosto neomezující pohyb, která v sobě obsahuje, tam jsou takový jakoby roury, který se naplní vzduchem, který je generovaný nebo vytvořený, uvolněný z té bombičky, tam je slačený vzduch. Tadyhle je spojovací řemínek, který máte připnutý na sedle. On je pružnej. Jezdíte na koni, máte to připnutý na sedle a v případě, že spadnete, tak dojde k tahu tohle z toho řemínku, který vede až k vytrhnutí tadyhletý bezpečnostní kuličky v uvolňovacím takovým mechanismu, kde je pružina, vy to tady vytrhnete, tam to popojede, pružina prorazí bombičku, bombička nafoukne vestu a z toho to celý vzniká. Aby tohle správně fungovalo, tak opravdu pozor na správné používání. Jednoduše se stane, že když tu bombičku měníte po té, co byla aktivovaný vlastně ten vystřelovací systém, tak tam je ve správném pořadí, správným způsobem zase potřeba to tam všechno poskládat, aby to bylo plně funkční. Teďko vám ukážu, jak to vypadá na jezdci, ta vesta. Tak poprosím obléknout. Ohledně nějakých těch norem a těch souvislostí na airbagovou vestu. Jo. Existuje ve Francii nějaká národní norma, kterou Francouzi udělali na bezpečnostní vesty airbagový. Pro jízdu na koni ta existuje. Není převzatá evropsky, není převzatá u nás. To znamená, u nás airbagová vesta není braná jako plnohodnotná bezpečnostní pomůcka pro jezdění na koni. Jenom pro pocit. Z hlediska ježdění se to chová jako normální vesta. Jezdec má úplně nulový omezení pohybu. Jediný, na co je potřeba dát pozor, ve chvíli, kdy se seskazkuje z koně, tak je potřeba odepnout ten připojovací řemínek od sedla. V případě, že to necháte na sedle a seskočíte, tak si odpálíte vestu. Není to problém, jenom se musí vyměnit bombička. Tady vám někde ukážu, jak vypadá bombička, ta použitá. Také v detailu. Tam dojde vlastně k proražení takových ochranných zátky, uvolnění plynu na fouknutí vesty. Takhle vypadá použitá bombička. Použitá bombička je na vyhození, bombičky jsou náhradní. Na co dávat pozor? Vesty mají různé velikosti a k různým velikostem vesty jsou různé bombičky. To znamená nesplet to. Nesmí být malá bombička do velké vesty, velká bombička do malé vesty, došlo by potom k nějakému problému. Takže bezpečnostní vesty, respektive vesty airbagový, v tuhle chvíli ne braná jako certifikovaně bezpečnostní. Velmi, velmi důrazně pozor na po aktivaci správně nasadit bombičku, správně poskládat pořadí a správně tu vestu připravit na další funkci. Opravdu se může stát, že v případě, že se tam něco poruší, tak může být porušená funkčnost bezpečnostní vesty. Za mě airbagová vesta dobrá věc, ale opravdu na zamyšlenou, jak jsem povídal o tom, certifikace znamená i pád. Pád, kopnutí a nějaký takový problém, který může nastat kolem koní. Airbagová vesta nikdy neochrání proti kopanci v tom smyslu, že ona není aktivovaná ve chvíli, kdy to potřebujete. Když máte na sobě bezpečnostní vestu a na jízdárně vedete koně jeden za druhým, stane se nějaká situace, že kuň před váma prostě kopne toho druhého, kopne vás přes vestu,
máte šanci to ochránit. Airbagová vesta tomhle nepomůže. Mýmu klukovi se stalo, vedli koně do haly, to byl malej ještě, vedli koně do haly, jeden poník zastavil, druhý se toho všimnul pozdě, čuchnul mu k zadku, poník kopnul a kluka kopnul přes vestu. Kopnul ho tadyhle přesně na hranici jater. Vesta ho opravdu zachránila. Odjel záchrankou, měl hematom a v nemocnici mu řekli, že kdyby neměl vestu, tak měl pravděpodobně velký poranění. To je věc, kterou je potřeba si uvědomovat o vestách, že vesty chrání i proti kopnutím, chrání proti všem těm situacím, které kolem koní můžou nastat, a za mě jednoznačně používat nejvyšší stupeň certifikované vesty, opravdu to má význam. A teď bych vám rád ukázal, jak vlastně funguje bezpečnostní vesta. Vesta je nafouklá, poměrně velmi tvrdě nafouklá, to znamená, je to všechno odsazený od vlastně povrchu dopadového. Musím nahlásit hodinkám, že jsem v pořádku. Slyšeli ránu a mají pocit, že jsem spadl z koně. Upřímně doporučuju tohle. Přemýšlejte o tom. Eplácký hodinky, funkce identifikace místa, automatické nahlášení kam, kde jste, identifikace GPS-kou, spadnete z koně, nastane náraz, nastane rána. Hodinky identifikují problém a pokud ho nepotvrdí, tak si automaticky zavolají o pomoc. Věc, která mě vlastně v souvislosti s bezpečností vůbec nenapadla, doporučuji, přemýšlejte o tom. Ještě jedna věc, jako co mě byla v hlavě, a ono to trošičku, když tu vestu tady posloucháte, ona tak jako pomalu mizí a vyfukuje se. Na zamyšlenou, rozdíl mezi airbagová vesta a klasická certifikovaná vesta. Představte si situaci, opět zažil jsem to, viděl jsem to. Spadnete s koněm někam do prostoru, odkud se ten kůň nemůže úplně dostat. Vy tam ležíte s ním, typicky příkop, kůň spadne do příkopu, vy s ním, jste tam společně s koněm a ten kůň se snaží vyhrabat tam odsaď. A občas na vás šlápne, občas za vás kopne. Když tam jste chvilku v té airbagové vestě, tak pozor, ona za chvilku je měkká a za chvilku nemáte na sobě nic. Certifikovaná vesta vás chrání pořád. Důležitý na zamyšlení. Certifikovaná vesta chrání podstatně díl než airbagovka, protože ona se nafoukne a pomalu to zmizí. To znamená, když ten problém nastane trošku díl, tak je prázdná. Jenom na zamyšlení. Tak teď bych vám ještě rád ukázal, jak vlastně má být bezpečnostní vesta člověku správně velká. U té vesty máme, z hlediska obvodu, máme nastavitelnost tady u většiny modelů nějakým způsobem, jo? Buď takhle nebo jinak. Nastavitelnost ze strany obvodová. Vesta by měla být na těle poměrně příjemně natěsno, neomezovat, ale příjemně natěsno. Tak vidíme, jak dýchá, ta vesta takhle pruží a ta vesta je příjemná. Ve smyslu vepředu, dílka vesty, musíme počítat s tím, ona by měla zasahovat kousek pod žebra. Musíme registrovat, že na koni vlastně děláme i pocit, jako že se předkloníme a musí ta vesta tady vepředu nás neomezovat. A co je velmi důležitý, ze zadu dílka vesty, musí být maximálně dlouhá do té úrovně, aby se nám netrefovala ze sedlem. Když je vesta moc dlouhá, tak se tak jako drká pořád o sedlo a toho jestli to velmi ruší. Tahle dílka vesty je v podstatě akorát mohla být ještě malilinko delší, ale v zásadě už je to dobře. Když ta vesta je moc krátká, tak to vypadá jakoby pohodlně, ale odkrývá to oblast kříž a bedra, v případě pádu by to nechránilo. Představte si, že ve chvíli, kdy jezdec spadne, tak je trochu předkloněný, ta vesta vlastně popojede trochu nahoru a když tady není dostatečně daleko směrem dolů, tak vlastně odkrývá bederní oblast. Takže takhle ta vesta, jak je, pro mě je v zásadě dobře, mohla by maliličko delší vzadu, a tak centimetr dva, to je potom ohledně velikosti, ale pozor na to, ta vesta vzadu nesmí být krátká. Je velmi často vidět, děti jak rostou, tak je potřeba u nich sledovat vesty, aby jim nebyly krátké, a ty děti rostou a rodiče furt nechávají ty původní vesty a najednou tomu děti ta vesta končí třeba někde tady. A to už je vyloženě nebezpečné. Takže pozor na to, dílka vesty je důležitá a v případě růstu dětí počítat s tím, že ta vesta se musí měnit. Není to tak, že se koupí pro malé dítě a pak v tom vydrží na pořád. To je asi tak ohledně velikosti vesty, takhle pro mě jinak hezký.